Bílý balet, jo. Na hraní. Počkáme. Nevím, někdy jsem Ne, špatně kluci, musíte dostat gól. Ne, to musí natočit, že jo? Eva! Asi bys měla dejít pro stativ možná. No, to ano, bude to taky rozkopaný. Můžeš natáčet celý? Ne, jenom chvíli. Já čekám, když ti začne mrznout. Ještě bych chtěla natočit aspoň jeden gól. Tak to tož. Tak to mám nápad, tak ho se hraje. Tak co? Je to 0-2. Trošku se bojíme. Filipe? Aspoň jeden gól, ne? Ať nechci. Ještě k tomu. Pískni mu to! Pojď, Rušo, pojď! Jabko v ranži. To je derby. Střílej! Střílej! Hezky, Štěpáne. Neboj se, střílej! Ježišme! A ten kdo vyhraje? No! Teda. Jablíčko vypnu. Ještě, zabojuj! Tak trošku do souboje jdi! Ty jo. Ty jo, jdeš. Překvapuje. Takhle to nebude. Hele Adame, nějak se ti postarala tvoje strategie. Ono to klouže, no. Dostaneš pískni, pak se z toho postaví. Já už to chci být, ale. To je nás Čeho chceme? Ještě Čura dostane dělo a posede se z toho. Nebo to natočíš? No kopni ho, neboj se, to je ono! A pojď sám! Pojď o nebo! Škody! To se ti jenom zdá. Dobrý obraný zákrok, to se mi líbilo. Dělej, zaveček! Pálej se po zemi. Víš co, Tomek je tak Dopředu! inteligentní, že když hrajou v červených, tak si veme zelený dres. Ty vole, už, ty vole! Ty vole, to bylo... Co to je? Kažická, ne? Chceš zahrát? Ne, nechci to zahrát. Jsem tam vlezla ještě do... Koho? Kam člověk dneska chystá do hospody, viď? Máš svůj růžovou hospodovou pěkně. No, já jsem byla v hospodě. Teďka už nejdu, tyjo. Jak nejdu? 12. Pojď, Petře, pojď! Kdybych byla aspoň něco udělala, ale zase... To byl jasný skluz. Jež. Já ani nevím, ale prostě, co jsem tam přišel, tak to byl Karel. Co jsi... Hej!